Takže zdar sledí. A pro máme za sebou a pojďme se tím pádem vrátit k klasickým komentovaným replayům a tentokrát se opět podíváme na T110E5, replay, který bude trošku podobný tomu, co jste viděli na horském průsmyku, akorát se teda už od nich nebude padat. Je to na Plzni, a kde jsem se ocitl v relativně OK matchmakingu, jsou to devítky s dvěma artama, ale ta pozice, kterou budu hrát, tak je arty safe. Takže to mě úplně nemusí trápit. Zvolil jsem se tap s turbem, protože jedu dle mýho názoru do jediné pozice na Plzni, která je funkční a kde se dá hrát nějak tak, aby z toho byla dobrá hra. Ta pozice je tady, to znamená, že vy krosnete buď rovnou sem, anebo to vezmete nejdřív tady semka na tu E1. Chcete hrát víc safe, takže nejdřív krosnete sem a potom, až to tady bude čistý, tak potom přejedete tady. Takže to už je potom na vás, jak to uděláte. Tady v této bitvě já jsem tady proti sobě potkal typa 68, kterýho jsem netrefil poprvé za jízdy a tady teďka jsem asi měl udělat jedno to rozhodnutí jinak. Tohle to je questionable, určitě je to diskutabilní rozhodnutí, myslím si, že lepší by bylo jet proti němu a facehugnout ho. Já jsem si totiž myslel, že on se lekne a zůstane tady někde vzadu a začne couvat, ale on se nebál. A samozřejmě tady pro ty pozičky je ten, že oni tady jsou včas, takže tady zprava na vás můžou střílet. Počítal jsem s tím, že se nechám trefit od SNS5, no a ta pozice je dobrá v tom, že tady, zhruba takhle jak teďka jsem, tak v podstatě jste krytý skoro před vším kromě tady toho, ale i tady předtím se dá schovat tady za touhle haldou, takže tahle halda je dostatečně velká, no totiž tady na té straně skoro není, nebo je daleko menší, a takže tady na té straně se daleko schováte, proto z té spodní báze je to výhodnější semka. Takže tahle halda vás kreje proti tady tomu, a já tady mám teďka toho Type 68, který bohužel tady tyhle ty rány nepokazí. Já jsem si ho treknul a naštěstí tady mám i našeho Typa, který mě si pomůže, takže tohle to už je v pohodě. Bohužel roll 300 tady úplně nepotěší. Ale nakonec ho tady naporcujeme, takže dostal jsem od něj dvě rány, ne sorry, dostal jsem od něj jednu od té 75. Tady tohleto, nevím proč mi tam ta E5 nevyjela, doporučuju si rozbít, nakonec se na to tady dávám hečka, jde to rozbít, takže tam najedete, ale doporučuji si tohleto rozbít. Víte, že tím, že jsem si to teďka rozbil, spotuju i toho Futura, kterýho bohužel teda netrefím, protože on stihne zajet. Ale je tady 75. Takže teďka v tenhle ten moment já mám 1366 HPček, nastřílený tři rány. A nemám teda HP setup, protože jsem tady chtěl být rychlejc, proto jsem hrál s turbem. A teď začíná nějaký takový klasický gameplay této pozice. Bohužel je proti mě E4, sorry, IS4. Jeden z důvodů, proč jsem do této pozičky jel, je ten, že jsem si myslel, nebo bych řekl, že mám tu kopulku na správné straně. To znamená, že je uvidím a tu kopulku dokážu schovat tady za tohleto a můžu je farmit. Jenže u té E5 stačí opravdu drobnej jako overpeak, nebo drobně stačí najet jinak než chcete a najednou už vám tu kopulku vidí, což se mi přesně stalo, takže mi trefila jak ta IS4, tak to TNHčko, no a najednou už mám jenom 600 HP, naprosto jako svojí chybou, jo, tady to si vůbec nemůžu na nikoho svádět. A je tam ta 75 a je tam ten Char Futur, teďka už píkovat znova do nich je blbost, no a tady se objevila ta 75, naštěstí, tady to musím jako říct, jo, ta 75 není dobrý hráč, je to velmi špatný hráč. Kdyby nebyl, tak samozřejmě na tenhle replay nekoukáte, ale to k tomu patří a to je právě krása randomu. A abych popsal tu pozici a pochopili jste, proč mi tohle to vychází a proč on se bojí na mě najet. Samozřejmě byste si řekli, on prostě přijede a zabije mě, on má 650 alfu, já mám 596 HPček, to by mělo být konečné. Ono to konečné není z toho důvodu, že tady je tank, případně ještě někdy můžou být tady další, tady může někdo přijet, nebo to AMXo tady může píknout. A on právě pokud není dobrý hráč, tak on se toho tanku bude bát. A zároveň, prostě není schopný tady tu situaci zvládnout, jo. A to samozřejmě poznáte velmi rychle podle toho, že se neopraví. Takže on se neopraví, já ho zapálím, má manuální hasičák, on se uhasí, dostane od Artiny, já jsem se nebyl APčka, takže dokážu na páse, nevím, neptejte se mě, proč se hráč neopravil, nevidím mu do hlavy, netuším. A takže samozřejmě tohleto dosti boostne tu hru, co se týče damage, protože prostě tenhle ten týpek mě to daroval, a já podle toho jeho jako movementu, podle toho, nebo celkově toho, co s tím tankem dělá, tak si docela dost věřím, že on mě tu kopulku není schopný trefit. Takže proto se tady není píku, ano, lepší hráč by mě do té kopulky trefil a zabil, ale to prostě poznáte celku rychle, když byste měli nějaký XVMka, že to lepší hráč není.
A tady je chyba moje, totální moje chyba, kde já jsem byl, absolutně jsem měl tunnel vision tady na tyhle ty tanky a vůbec jsem si nevšiml toho Minotaura, takže tohle jde jednoznačně na můj vrub. A protože tady jde Minotauro a já jsem si ho nevšiml, viděl jsem naopak i Ježdysku, tady tu ránu nechápu, absolutně, nechápu ji. Ani teďka to Mino nevidím, prostě byl jsem příliš fokusu tady na tu Ježdysku, to prostě jsou chyby a věci, které člověk vidí až potom v tom replay. A, takže to Mino už tam mě teďka kouká, já pořád čumím na Ježdysku, absolutně clueless ohledně toho, že tam to Mino je, já nechápu teda, proč mě nečumí, nebo proč mě nestřílel. Ale teďka už se dostáváme do toho bodu, stále o něm nevím, to je prostě strašná chyba tohleto, jo. Kdyby to byl replay někoho jiného, tak ho absolutně vyhlásím za to, že si toho Mina nevšiml. Takže dostávám ránu, je to Hyrule, ale naštěstí jsem měl dost na to, abych to Mino přežil, o něj tu ránu a bohužel tady tuto netrefu. Takže teďka, opět jak jsem mluvil o tom, je tam ta možnost toho schovat se tady za tou haldou tak, aby mě to Mino nevidělo. I přesto, že jsou ve hře dvě Arteny, tak oni nemůžou mít skoro nikdy na mě úhel, mě doply. Teoreticky, ne, ani splash by jsem nešel, tady ta továrna je v tomhle tom dobrá. To rozhodně nemůže teda říct, ta E75, která tady dostala bombu, stejně taky je to i ještěřka. No. A jsou tam dvě T95 a teďka ta hra pro mě nevypadá dobře, protože moje šance na to, aby se tady něco stalo, je v podstatě jenom to BZ-ko, který by mohlo najít na to Mino, a to BZ-ko je na one shot, takže od něj nemůžu říkat zázraky. Tady teda vidíte, že jedna ta arta je někde tak jako tady, ale když se podíváte, tak to by prostě, aby mě trefil, by musel být tady, takhle za těma leopardama, což být nemůže. Vlastně někde. Já nevím kde, tady možná takhle tam střílí, těžko říct. Tak, já teda musím teďka čekat, bohužel mě spotuje na proxy ta E75, takže to Minotauro ví, že já tady pořád jsem, může na mě být ready. Ale vidím, že to BZ-ko se hejbe a teďka prostě mě nezbývá nic jiného než čekat, on může mít nabitý klidněji Hčko, ačkoliv bych si tomu teda dost divil, ono Minotauro ani nemá tolik nábojů, ale je to random, nikdy nevíte. Takže já teďka čekám, jede tady ten type, který položil život tady za vlast. A to Mino ho zabilo. Já mám zoufalství, takže 6 vteřin reload a díky tomu vím, že 5,88, aby byl přesný, tak vím, že stihnu druhou ránu, protože to Mino má 8 vteřin mezi ranama. Prohráváme o 5000 HPček a na mě tady jede teďka 95, ale tady jsou jako naše tanky, tady je E3, 257, CCčko, STčko, to jsou všechno tanky, které můžou střílet. Takže já vím, že on jede, má nějaký delší aim time, je to přeci jenom TDčko, takže to, že mě neprobil tady, je docela logický, trefil mě někam do prostě toho plátu vrchního. No a to znamená, že já jsem byl schopný udát ránu a zahnat to zpátky. A celou dobu si říkám, že pojede ten Futur. Prostě je mi divný, že ten Futur se nerozjel, protože tam prostě nemůže nic jako, nemůže tam nic dělat. Je tam úplně k ničemu, ale zatím se to neděje, takže dále čekám na to, jak se to tady vyvrbí. T95 je na ránu a vidím, že IS-4 čumí na mě, ale když dlouho nepíknu, tak samozřejmě jeho svítí někdo jiný, na koho on může střílet. Takže on, když chvíli počkáte na této pozici, tak častokrát to dopadá tak, že ta IS-4 potom, ano, teďka to vidíte, začne se soustředit na někoho jiného. A tak. Rána do IS-4, bohužel teďka zrovna nabijím na to, že nemůžu dát ránu tý 9-5. A teď je tady ten Futur a opět, stejná situace jako s tou 7-5. Pokud jsou ty tanky takhle za váma, tak ten Futur prostě tam nemůže dát. Takže teďka se rozjel, zase track. Pokud mám ten tank takhle bokem, tak trackuju vždycky stejně jako 7-5. A věřím si, a tohleto je hrozně důležitý. A chtěl bych, aby tady ten, je to podobný jako na tom horském průspěchu, ale já si myslím, že opakování matka moudrosti. A tohle to je něco, co si musíte jako, to přijde časem, musíte ty hry odehrát, musíte se sami zlepšovat, ale tohle je hlavně message pro ty z vás, který už se v té hře jako zlepšili, hrajete na nějakým levelu, řekněme lidi, co jsou schopni dát třeba 3000 damage průměrný na nějaký desíce. Tak tohle to je jako velká rada pro vás, tady na tom replay je to krásně vidět. Vy se nikdy, ani za tohohle toho stavu, nikdy se nesmíte bát. Nikdy nesmíte hrát po sraně, nikdy nesmíte hrát, jakože ježišmarja, já už jsem dostal hrozně moc, já se bojím tady teďka píknout. Jasně, já jsem na ránu, jasně, Futur má 900, ale prostě já půjdu in, já půjdu prostě, nebudu se toho bát, že to trefí. Jo, hele, možná to trefí, když to trefí, tak cípnu, OK, nedá se nic dělat, prostě už jsem tu bitvu prohrál někde jinde, shit happens, ale
to, že z těch her potom jsou ty dobrý hry, i stejně tak proti 705C, je daný tím, že se toho prostě nebojíte. Jasně, opět, ten Futur jasně není jako dobrý hráč, jo? To je prostě vidět podle toho, jak na těm heybacka míří mě do spodku, střílí hity, ale nedokáže to probít, protože já ten spodek uhluju proti mítům dobře, ale zase jdu tomu naproti, jo? Jdu tomu naproti a to je prostě strašně důležitý, to je tak hrozně jako podceňovaná věc, že i když to vypadá, že s vámi je jako amen, vždycky to zkoušejte to mít naproti. Zase, ještěřka kouká jinam, dávám mu ránu a podívejte se, jak tam skáče ta damage. Hlavně je to samozřejmě díky teda tomu zoufalství, protože ten reload je potom šílený 5,88 na 400 alfu, to je prostě crazy. A mám tady prostě týpka, ještěřka ho zabije. Takže dávám ránu SSH5C, SSH5 mi dává za nula, takže ještě mám jednu, čekám na to, jestli IS4 píte nebo ne, zkouším jednu, protože vím, že SSH5 bude ještě nabíjet. A teďka už tady jsem možná trošku zazmatkoval, nevím, asi jsem se, protože tady on by mě, tady bych musel doufat, že mě jako neprobije, tady jsem se chtěl scházet tím rakem. Takže ještě jedna rána do SSH5, hezký high roll, ale bohužel. On už mě našel tu ráno buď do kopulky, nebo spíš asi si myslím, že tady viděl takhle kus té vany, jak je vyšší. A nakonec to teda končí mojí smrtí. A končí to nakonec i prohrou, protože tady tyhle ty cápci nakonec umřou. Ale to nevadí. Ten replay končí 8500 damage, 1200 assist. A ty procenta už tam byly, ty procenta byly jiný, bylo se na 80% hraný. Ale klidně, kdybyste markovali, je to úplně krásná markovací hra. Jasně, prohráli jste ji. Vadí to? Nevadí, to je úplně jedno. To nevadí, že jste měli špatný tým. Budete hrát nějakou další, kde vy to prodáte a tým vás potahá. A je to výhra, ono se to vynuluje. To, co uděláte vy v té hře, je vždycky to nejdůležitější. A tady jsem absolutně předčil moje očekávání, když jsem tady měl 13 HPček a pak jsem měl 600 HPček a nějaký, já nevím, 16 damage, 2000 damage. A podívejte se, co jde zahrát, když se toho prostě jenom nebojíte. Jasně? Ten argument toho, že prostě mě to tam ty týpci odevzali, tady 2000 HPček odevzal objekt, asi já nevím kolik, 1200 odevzal Futur, to je samozřejmě. Ale důležitý je uvědomit si, a to bych ještě chtěl jako velmi zdůraznit v tomhle tom replay, protože lidi to píšou různě na Twitchi a nebo v YouTube komentářích. Jo, kdybych já měl tyhle ty soupeře, tak já bych taky zahrál. To je jasný, že to Martimu, nebo doplňte jiný jméno, Dakimu nebo komukoliv. To je jasný, že to těm streamerům takhle ne. Oni proti sobě schytávají jenom totální rajčata. Já tam chudák musím babababa. Vidíte se, já jsem udělal teďka diskuze o rekrutech CC účtech, to nechme stranou, jo, to nikomu nikdy nevymluvím, jestli taky nebo není. Ale co zase nikdo nevymluví mě, je to, že já jsem za tu dobu, co jsem to ještě dělal, což bylo tak 3 až 4 roky, co jsem dělal sérii komentovaných replayů, jsem viděl bajvočko takový 400, 300 a 400 replayů od diváků. Jo, bajvočko. Možná třeba 200, jenom to je jedno. Hodně. Byly to velmi často replay od průměrných hráčů, byly to replay od lidí 1500 venko, nebo 1200, nevím, co takovýho. A i tyhle lidi farmili hráči, jako je ta 705 nebo Futu. Ty hráči jsou v té hře všude. Průměrný VN-ko je asi 1200, 300, asi 1500. A kdybyste si stáhli nějaký z VN-ko, tak víte, jak strašně málo stačí na to nastřílet 1500 VN-ko, jo? A 1500 VN-ko jsem měl zhruba v té době, kdy jsem tady ztratil ty HPčka a trefil jsem párkrát toho typa. To byl průměrný výkon hráče této videohry. Takže, a to je opět to, co se snažím jako vám tady předat. Ty špatní hráči v té hře jsou všude. Možná, že někdo z vás se v tom viděl. Možná, že někdo z vás se viděl v tom Futurové, v té 705, že jste nikam najeli, vlastně jste nevěděli proč a neměli jste žádný plán, co s tou situací uděláte. Ale důležitý je jít těm špatným hráčem naproti. Najít si ty situace, kde jsou. Poznat to, že toho můžete využít a sfarmit ho toho člověka a nebát se ho. Prostě vědět, že jsem lepší, protože prostě je to hrozně fajn. Je to stejné, jak když budete hrát ty vole na základce prostě fotbálek nebo basket nebo něco a prostě víte, že to umíte a hrajete proti nějakému tamhle Vocasovi z první lavice před katedrou, který má brejle, tak si ho prostě povodíte, protože víte, že jste lepší. A tohle to v tom vodku je hrozně důležité a to se vám na těch replayích snažím ukazovat, že i když něco jde proti vám a třeba uděláte nějakou chybu, jo, jako jsem tady udělal já, tady prostě. Mohl jsem jít proti tomu typovi a tady ho prostě farmit, asi bych dostal třeba míň ran, možná třeba taky ne, nebo jsem tady nemusel píkovat o kopulko, ale to je jedno. Pořád, i když uděláte chybu, tak pokud si sami vy věříte, a tohle platí podle mě i v životě, nebo v jiných hrách, nebo v čemkoliv, co děláte,
pokud si sami věříte a jste si jistý v těch svých schopnostech, že prostě ty věci zvládáte líp než ty ostatní, proti kterým stojíte v něčem, nějakým sportu nebo hře nebo čemkoliv, tak se vždycky z těch situací dokážete dostat. A samozřejmě, že takovýhle replay není každý, jo, neznamená to vždycky ve smyslu toho, že každá hra bude 8,5 tisíce. Určitě ne, ale jde o to se vždycky snažit a jde o to vždycky na takhle myslet. Já to takhle mám a je tady hromada, jako hromada her, který vy na tom YouTube sice neuvidíte, ale jsou to hry, kde to prodám a třeba z 1500 damage udělám třeba 4K. Nebo z nich udělám 3,5. Ale to potom dělá strašný rozdíl. V tom mysli nakonec to prodáte, zahodíte tu hru s tím, že jste tady prostě špatně píkli přes kupulku a jdete s tím do prdele, anebo prostě se budete snažit sfarmit co nejvíc. A takže to je takový poselství, který tady ten replay si myslím docela hezky, hezky ilustruje. Tak, tolik motivační řeč. Tady teda screen, byly to shodou okolností 2 marky, velká ráže, ty kredity jsou s nějakou misí, takže to nebylo tolik kreditů. Tady to máte, víte, že ten tým stál prostě se huby, další hráč tady přes, ten má skoro 3K, potom už někdo má přes 2000, a tak to prostě někdy je v tom vodku. Zase díky tomu, že nestříleli naši, jsem mohl střílet já, protože jsem si prostě ty tanky sfarbil sám, že tam nikdo neměl ránu, nebo nikdo nebyl v pozici. A tady teda třetí screen, víte, že jsem mi pocinkal, byl jsem s tou akcí, jsem byl v plusu. Ne, kecám, bez akce jsem byl v plusu. Actually, vidíte, tak to je pouze, jo, odvážný odpor a 2 zálohy zapnutý. Tak to je bez akce. Takže 8,5 tisíce full gold vám viděla. A tak jo, já doufám, že se vám replay líbil. Teďka po tom, co točím tohleto video, mám v plánu na Twitchi streamovat komentovaný gameplay s Epitkou, takže příští videjko tady na YouTube, který se vřepne na YouTube, bude právě záznam streamu s Epitkou, tak jsem vás na ten tank ještě trošičku víc naláká. Tak jo, já si myslím, že jsem už tady kecal dost, takže vás nebudu zdržovat. Mějte se hezky a díky vám za sledování. Zatím, čus.